Takže nazdar lidi, já vás vítám od dnešního streamu a dneska se opět podíváme na Feedbeast Infinity Evolved, úplně v klasickém módu. Je to modpack běžící na 70, vítám všechny dva diváky. Vítám všechny diváky, kteří se dívají na ze záznamu, buď jako stěžení scéna zde na Twitchi, nebo jako záznam na Games Hraje Archiv. Jsou rád zase za lagy na začátku streamu, bohužel tady ten počítač už na top trošku nezvládá, chce to ten druhý streamovací. Což za chvíli by mohlo být. Tak jo, hele, jdeme do hry, nebudeme to tady okcávat nějak ten začátek dlouho. Sorry za pozdní start, nestihl jsem to zase na čas, ale to nevadí. Tak, jdeme do hry. Snad dneska všechno pojede úplně v pořádku. Jenomže to ještě nepinglo, ono to pingne tak do po 5 minutách, nevadí. Dneska se podíváme na výpekárnu. Je to jakoby hashtag 2 ze včerejšího streamu, je to druhý díl toho. A dneska to doděláme, tady automatickou pekárnu přes Thermal Expansion, myslím. Thermal Expansion, Thermal Dynamics a tak dál. Mm-hmm. Thermal Monitor, jo, ten Nuclear Controller. Control. To je nějaký... batohy, kapacitory a nevím, jestli tady ten strojů nějak vyrábět. Já myslím, že by to mohlo jít, ale my zase to podíváme. Creative. Myslím, že to je něco jako Creative Crafting, ne? Nebo bývalo to.
tyjo. Asi nejsou. To je jedno. Já jsem ten thermal. Začneme tím, že budeme potřebovat teda furnace, to znamená potřebujeme vypálit já nevím 50 kopru až budeme potřebovat ještě hodně. Tin. Takže tin. A to bude to úplně to stejný, ne? Gold, jasně. A ten tady máme někde, to je yellowite. Gold musíme ještě získat, takže zatím dáme vypalovat tady tohle, tady ty dvě blbosti. Podíváme se, jestli tady nemáme nějaký. Se sluhy nemáme. Uhlí, ale uhlí nemáme, takže musíme obejít bez uhlí. No a se dřevem tam moc jako toho nevypečem. Ale nic nemáme po ruce jinýho. Aktuálně. Takže budeme pokračovat tak, jak to můžeme udělat, to znamená se dřevem. Tak, hele, ty máš na hlavě hlavu. Pojď. Tak. Ale už to pinglo i na Suvacraft. Cordu. Tam to dělá suvík, mě to dělá pink cord, který je lepší. A tam to dělá suvík, no, který je takový jako trošku opožděný, ale to nevadí. Vlastně to dává hezky ten sklad, ty itemy. To je super, jdeme se podívat na kveriny. Tak. To jsou nějaký berry bushy. O, to jsou nějaký... multi. Počkej, teď kveriny už vlastně dotěžili, že jo? A tak musíme dát kverinu jinam prostě, no. Potřebujeme... plno orečka, to tam jenom potřebuji... Kolik máme gravelu, mimochodem 14 staků písku moc nemáme limestone taky ne, to je jedno limestone je taková blbost, jenom ta tady máme jenom tak zvlášť tak to jenom obestavávám to proto, abych věděl kde máme vytěženo a kde už nemáme těžit. Tak. Jo, venko to vypadá, že bude pršet furt, je tam zatažený už pěkně dlouho. Jako by měla být nějaká velká bouřka, jenže furt nic. Takže je škoda. No tak ale asi pršet bude, no, podle toho, jak to tam vypadá. Není tam ani nějak extra teplo. Z toho obestavím tak, já tě nevím. Tady taky. Tak, tohle to je magmatický dynamo. To používat nebudeme. No a dáme ho rovnou. Je tady něco vykopaného už? Není. Ako dáme rovnou tady.
Ještě to loadit. Je to loadit, pohoda. A chtěl by to nějakou Ender bednu. Ale i bez ní se obejdeme, takže pohoda. Tak a já ty itemy asi nebudu to nějak extra vymýšlet, jinak hraje nám zase soundtrack ze SimCity. Takže snad si ho užijete. Já mám toho uhlí strašně moc, zbytečně 25 a 4. Tady nic, tady nic, tady taktéž nic, takže uděláme tak a tak. Ještě to rozdělíme jednou, tady mi chybí jedna a jedna Wooden Kinesis pipa. A jedna obyčejná pipa pro prout. Tady by se mi vlezl ještě jeden teda Kinesis generátor. Ukáž. Tak hele, už to těží. Na začátku gravel. No, pecka. Tak snad tam bude nějaký zlatač, můžeme pokračovat. To by to i zprovoznit těžení lávy v nedru a pomocí ender tanku se to tahat sem dom. Ale na to bychom potřebovali zabít endermeny, no. Proč jsem vzal tady tohle? To vlastně nic nepotřebuju, že jo? Tady si zaplácáme drovery zbytečně. Tak musíme se musíme potom rozšířit ty drovery. Dát sem ukazatel naplnění a podobně. No a hele, s těma drowerama to už je blbý. Ráje zamču. Tam ale blbě vidím. Co musím dělat? Pro. A přidáme tam teda ještě. Jo, jinak. Včera jsme hitnuli 600 odběratelů na YouTube, takže jsem aktivoval novou grafiku jak na YouTube, tak na Twitchi, Facebooku i Twitteru. Takže všude nová grafika, jenom YouTube ještě potřebuje asi zpracovat ten profilový obrázek, to GH. Takže to ještě není aktivovaný, ale jinak banner a vodoznak je aktivovaný. A teda to logo bude co nejdřív, takže snad si to užijete. A snad to vypadá dobře, mně se to teda líbí. Je to stejné, co je na merči a podobně. Takže tak. No. 46 tinů z Galactic Craftu a z Thermal Foundationu. Jak ty jsou ještě ty velký viadakty. Tady ty mají totiž velký dosah, malé ztráty a hlavně velký průtok proudu, který je potřeba. A nějaký špinavý monitor se dělá, měl bych se zase vyčistit. Oba dva. Vlastně oba, všechny tři. Tak.
Ironu mám 10. Ale tady mám iron ory. Tak si jich 20 requestnem. A tady mám ještě nějaký gold ory, tak super. Tak to tady skrankujeme. Ať to máme skrankovaný. Ať to máme víc. Já taky to dělám manuálně a dneska to budeme dělat snad automaticky. A stejně mezi tím mrknu na telefonu, jak to vypadá s tím YouTube kanálem. A jestli už to máme to nový logo. Už. Jak jsem začal pozdějic o té půl hodiny, tak už mě pípa budík, že je 6, takže. Já jsem taky sledoval video ohledně YouTube od Tastalka, prostě od nějakého tady takového člověka, takže tak. Takže proto jsem začal pozdějic. A docela zajímavý video, uvidíme, jak to s YouTubem bude dál. Já zatím s YouTubem nemám problém, všechno mě funguje tak, jak má. A jsem spokojený. Všechny moje kanály fungují v pohodě. Kapely, Element Production, kapela Element Production, Vánoční dům Brno. Games hraje, takže zatím v pohodě, uvidíme do budoucna. No, takže co to logo? Já jsem tady z jiného YouTube účtu přihlášený, na jiném YouTube účtu. Přihlášený. Tak ukáž, co to dělá. 5 zlata, 22, tohle to právě. A to jsem přemýšlel, čím si propojím účet kapely. A až budu převádět účet, a to propojím. S Element Production, to dává smysl. Aby to bylo propojený s Element Production. Tak ukaž. Hele, mě už to ukazuje nový logo na mým druhým účtu. Kde? Games hraje 600 subů. Krásně nadcházející stream, seznamy videí. Dneska jsem dal zase nějaký videa soukromý, protože už byly starý a zase jako takový neadekvátní tomu, co tam je teď. Takže tak a... Odběr, jako tam dáme. A... Super. Jinak já vám to možná ukážu, jak to vypadá ten YouTube kanál. Jak to vypadá ten YouTube kanál na telefonu. Pecka. A logo teda dělal jsem jich ze Suvacraftu. A oni už mají taky založený YouTube kanál, ta kvalita videí je taková jako nic moc, ale asi v pohodě, no. No jako asi v pohodě. Napsal jsem mu, co bych tam zlepšil určitě a tak snad si něčeho chytnou, snad tam něco zlepšil. Škoda by to byl takový jako kanál. Já jsem si zničil crank. To je jedno, už to nebudeme potřebovat. Jo, teď když se to otáčí a nic tam není, tak ono to vlastně já to zničím. Asi natížíme dřevo. Tady to se mi líbí, ten exkavátor, co tady je. Jinak, jo, měl jsem pozdravit Jakub Mena. Takže 21 minut po začátku, takže zdravím tě. Snad se na to díváš. A pokud se na to díváš, tak do komentářů napiš třeba časovou značku, to znamená napiš tam 21.18 a sleduj záznam třeba. A Honzo, zdravím tě na streamu, čau.
Když tak řeknu, spolupracuji s Minecraft serverem Suvacraft a tím pádem se tam napojovat nebudu a nebudu to ani dávat na streamy. Soráč. Ale dík za nabídku. Jo, ono, jsou rád, že tady ten Minecraft laguje, ale je to proto, protože to má 300 modů v sobě a počítač už to se streamem moc nedává, takže jsou rád. Nicméně budu rád, kdyby jsi dal follow tady na tento Twitch kanál a nebo dal odběr na můj kanál Games Hraje. Jo, je to Twitch Games Hraje, YouTube je taky Games Hraje. Takže tak, všechno je ještě dole v panelech, tyjo, ty teď nevím, jestli mám aktualizovaný všechny odkazy. Vím, že všechny odkazy na Discordu jsou aktualizovaný, v YouTube, v komentářích pod videama jsou aktualizovaný, pod streamama taky. A doufám, že i tady na Twitchi jsou aktualizovaný všechny odkazy. Měly by. Ve zbytli by to mělo být všechno v pohodě, na webu by mělo být tak všechno aktualizovaný. Takže pohoda. Tak hele, a jde se asi craftit. A já... Takže, a jinak diváci to uvidí, takže pokud se někdo chcete připojit na ten server, jak Discord, tak Minecraft, můžete. Ty briky, jaj. Ale klej bych měl mít, myslím, že jo? Jo. Tak si ještě requestneme 20 a vypálíme si. Pamatuju, jak Nargon tady tohle to měl taky ve své sérii, Nargbox S03. A měl to trubku ze zdi a to bylo taky super, jak on to vždycky začal plivat postupně. Je tohle to už je nová verze, Logistic Vibes. Takže tak. Raz, dva. Copper ingot. Jo, já to potřebuji ty Thermal Foundation. Thermal Foundation. Thermal Foundation. Okay. Thermal Foundation. Teď budu potřebovat dvě ty koily. To dáme. Machine Frame Basic. Finger. Ten mám v Galactic Craftu. Dobrý, tak jaký mám ten? Z Industrial Craftu. Ten máme z Industrial Craftu. Ale request mi to. Tak. Jo. Pane, bych měl mít ta všecko na tady ten. Teď nevím z čeho, z thermal, že by to byl. Já doufám, že jsem to mal kam dávat. Snad mě to nevyhazuje nikde. Protože mě teď chybí drovery už, takže trošku problémek. Nicméně teď bych měl, až vycraftím ty briky. Jo, jinak ten iron ještě. Ale jakmile vycraftím ty briky. Já možná odemču tam ty dvě. Dám to tam ručně, protože nechci riskovat to, že mi to začne někam systém házet do pryč.
Thermal, OK. Dva koprgíry. Mám takový pocit, že se mě buď převedli. Jo, forestry. The forestry, jasně. A... OK. Kurny s redstonekovou máme hotovou. Okay. Takže teď grinder. No, pulverizer. To umělo taky super věc. Induction smelter. Ten je trošku lepší, ale ten potřebuje invar. Magma crucible. To vyrábí, pokud se nepletu, lávu z cobblestoneu. Jo, to bychom možná mohli udělat potom. Nicméně, teď si musíme udělat tady tohle a na tohle to potřebujeme jeden píst. Nemáme wood planky, jo. Je tady to mě bude tačit, doufám. Měl jsem si udělat taky automatickou farmu, nebo farmu na stromy. To by se mohly hodit. Tak snad se mi to někam dá do toho kůrně, já nechci, aby se mi vyhodil někam. Pis. Jo, dál. Já jsem měl pistol, aj, jedno. A možná ještě teda to jedno. Dobrý, uděláme si ještě. Jo, ok, jedno bude stačit asi. A pokud se neplatí, tak máme úplně všecko. Musím dávat do toho forestry. Ano, máme i pulverizer, tak já tomu říkám. Jo, takže pohodička, tak vedle sebe to dáme krásně. Myslím, že se to neumí samotáhat, itemy. Znovu budeme potřebovat ještě nějakou, zaprvé flax ductu, na kterou je potřeba lead. A lead, bychom tady, leadu máme hodně. Na 1, 2, 3 sety. Tak zakty jsou taky super. Jinak jsou tady i z Ender IO káble, které jsou taky hodně super. Takže to budeme používat v budoucnu. Spolu s RF-kama, RF-kovýma káblama. Budeme taky používat Applied Energy Stick 2. Tak jo. Já už se tam zase zatahuje. Doufám, že to nebude mít nějaký vliv na internet. Nemám tady založenou datovou kartu, která by šla nahodit, ale ono tady na ty Twitch, tady prozatím tady na ty Twitch streamy to není takový jakoby důležitý, jo, tak kdyby to vypadlo, tak to není tak hrozně, jako kdyby mě to vypadlo na YouTube. Jo, přece jenom dávám víc úsilí do toho YouTube, než do toho Twitche. Twitch je takový jako stream bokem z her, který nechci streamovat na YouTube, ale baví o mě hrát. A YouTube je takový ten main Minecraft channel, který já teď vedu. A jsem to chtěl, jo. Ty lidi. Tak a já počkej, když to tam hodím. A... Jo, hej. Tak já nevím, kam jsem skoval, ale očividně jsem mi to někam dal, tak asi v pohodě. Tak. Myslím, že tady je lead klasický, ne? Jo. Oh. OK. Potřebujeme ještě udělat kapacitátor. Nebo kapacitor. Tak, tady bude kapacitor. Tady dáme kapacitor. Tady budou... magmatický enžinky.
Já ten systém už trošku, hele, já ty módy hraju už taky hrozně let. A vezmu teď Oakwood Rovery a vezmu asi... Ne. Vezmu už těch 23. Tak jesenka poházím, protože... A ono se to jako nestratí, ty Oakwood Rovery. Jde mi o to, abych to měl kam... Počkej, tak to zase nechci, ale... Jo, hlavně, co mě to má teď dočasně kam. Kam. Vypadalo dobrý, takže po stranách dáme teda tady ty, ať to trošku vypadá. Je to 12 do výšky, 12 do šířky a do hloubky, takže docela v pohodě velikost, to může být tady tím. Plus to ještě někam dáme potom v budoucnu Slave Controller, když tak to propojíme buď se Steve s Factory Managerem, anebo potom to hodně všechno do toho MEčka. Jedu teď vlastně se s tou Peklima, jak to měl Peklim udělan. Jo? Já u mě bojí prst. To je hrozný, taky tady se mnou. Tak jo, potřebujeme tady ten kapacitátorovou banku, ona se to dělá ze základní, se dělá zase potom, že rozšířená, prostě s tím, jak to bývá v... No, už se mi vypadl ten název toho módu. Nevím, no. No, on už bude taky změněný. Proč nejde objednat víc? Jo, jde. Já jenom přeobjednávám totiž tam tím, OK. Nemám žádnou mám tolik toho lídu, že jo? Ne. Mně chybějou 3. OK, takže tam dáme... 12. Chci přepálit. Já myslím, že mě chybí dřevo teda. Jo, nechybí, ale chybět bude. Tady fakt zase chvíli celý budu mít obkácený. Jako je tady hrozně problém, to bude taky botania. Ne, to je modrý barvivo, že jo? No a to je světle modrá. Je potřeba spíš jako normálně tmavě modrou. To jsem si musel minule čítnout nějaký barviva, protože tady to bylo šílený najít barviva. No, ale tam je modrý ostrůvek, se dívám, nebo slimový ostrůvek. A tam ty dva meteory, ty jsme už vytěžili. Tam jsme získali nějaký ty pro Applied Energistics právě patterny. Ještě dva další meteory, ty tam jsou někde vzadu. A to jako by ne. No a co dělají ty reklamy jako... A co dělají reklamy, mě to je to celkem jedno. Třeba se tam někdo přijde podívat. Potřebujeme lávu, ale. Káš, no super, to jsem to zrovna tak jako klikl chytře. No. Takže, Letstone. Jeden cell frame a já z toho potřebuji udělat energy cell. A ne invarovou. Potřebuji normálně leadstoneovou. Už na immersive. Electrum. Jaj. Bude muset udělat elektrum asi. Koper bychom měli mít, ještě nějaký koper máme a to elektrum. To bude podle mě jeden tento a jeden tento, že jo? Mám pohoda, abych ho vymazal už, kdyby to bylo nějaký to.
Ale počkat, teď potřebuji rychle, jak se dělá to elektrum. Jo, a jak se dělá to elektrum? Elektrum blend. Ne, gold a silver. Jo, gold a silver. To je silver. A gold, ok. Ano. Máš to v záznamu. Krásně, 20. Dokonce tam máš, jsem ti řekl, co máš napsat do chatu. Jakou časovou značku a co máš zapsat za to, jo? Zase na to vzpomněl. Náhodou. Teď tak přemýšlím, kdo má všechny tady ty látky. Jedna látka mi zakrývá tady tuhle kameru, pár látek mi to zakrývá u kapelníka ty věci. Jednu látku mám ještě u sebe dole. Oh, no zajímavý. Electrum. Grind. A tady to... Jo. I když tomu musí zavolat stejně za to, že jsi mi dal, že mi dává, že mám problém s tím refundem, ne problém. Přidělanou práci. Pěti patnácti. Pěti. Jo, dobrý, čau. No. Tak. Pátio. Jo, čau. Doufám, že tady je to thermal. Jaký tady mám elektrum, ježišmarja, to je fakt taky in... Já tady mám invar. Immersive. Tady tam se tady mám, myslím, ICčkovej. Tak jak je. Thermal. Tady by měl být out. Hele, teď to si pamatuju. To je super. Tady ty stroje, to si pamatuju. Ty se nezměnily vůbec. Jo? I s verzema. To je prostě furt stejný nastavování, krásný, který se mě prostě líbí. A který je... Tady ty stroje jsou super. Vím, že se nezměnily. Augmenty. Ani zvuky se nezměnily. Enderium.
tak potřebujeme item duct. Open. A z čeho to dělá? Z tinu. Dva tiny. Jeden. Lead. Ano. Item duct. A k tomu potřebuji ještě jedno. Servo. Irony. Doufám, že bude. O, to bych možná mohl. OK. Ty morče tam žere seno, nebo co tam dělá? Jo, žere seno a dělá tam bordel. Tak bych se ho měl vyčistit dneska už. Mě to dal do Orberry. Ne, tady to nedává, tady to dává do Thumbcraftu. OK. To dneska to jde docela dobře. Tak. Tu jednu čestu, kterou nevím, jestli tady mám. Mám. Pecka. Kolik mám ještě volných pozic? No, moc ne. Nevadí. A tak. Já mám to obráceně, ty stroje musíme otočit. Kurnejska jde až. A měl bych to udělat tak, že by to mělo být i s mezistupněm. To znamená vydat ještě jedno místo. Ale to mě nevychází. Jo, vychází. Zde tím pádem stačí jenom takto. Je to druhá. Teď počkej, potřebuji ještě jednu. Ačky se dělej. Potřebuji ještě jednu openku, potřebuji ještě. A teď doufám, že to udělám. A mám jenom jednu. OK, musí stačit jedna. A nebo se přikraftí. To začíná foukat, už se něco blíží. Vidím, jak se ochladil vzduch. V místnosti, já tady mám trošku okno na ventilačku. Já mám ho otevřený jakoby úplně, ale jenom tak jako polootevřený. Protože já tam nemám síť a tady na strom lítají včely a vosy a mě to lítá hned přímo do pokoje. A měl bych to asi otevřít, až začne pršet, aspoň tady bude čerstvý vzduch. Jo a tu bednu jsem si neobjednal, nebo jedno. Tak, servo. Jinak dneska, včera jsem připravil náhledák pro China unboxingy. Tady se máte na co těšit, jo, aha, počkej. Jedna bedna. Mezi kusy tam dobré dělat pro to, aby se mě nestálo pulverizování. Tak. Mhm. Poleze sem. Tohle servo to bude furt pumpovat sem. Tak. A když si tady vezmeme teda nějaký orečka, vezmeme si to. A klidně si můžeme vzít úplně totál všecky. 92 lídů, tinu, a silveru, tinu. Dobrý, tak to tady snížíme. Tinu, kopru, yellow right,
jelorajtu a lup. Alumínia. Já nevím. I 20 ferousů. Dvanáct tohoto. Tak se na to krásně přepulverizuje. Za nějaký čas. No a za ani ne hodinku to mám hotový. Tady takový to systém krásně. A už to tahá. Jo, on tady to servuje pomalý, ono to jde samozřejmě do upgradeovat, myslím, stroje augmentama i samotných těch strojů, tak tady ty hardened cely, tak i ty dakty. Jo, to je super, že se nám to tam dává, ale nemám energii, takže potřebujeme jít ještě pro lávu. Ano, pro tu lávu. Ale začíná tam pršet. Tak ale pojď. Jdeme pro lávu. Do našeho podzemí. Jej. Tady tímto směrem bych měl získat lávu. Možná myslím se nevyplatilo udělat tady teda takovou jako průzkumnou uličku. Tady tímto směrem lávovýmu jezírku. Zkusíme. Ty blue, tady ten blue vůbec už neštve. Toho bylo vždycky plno, stejně jako redstone. Jo, je tady láva, ale bude trošku víc nahoře, co? Jedno. Dáme si tam i schůdky. Schůdky za lávou. Ukaž je tady. Jo. Přímo mě to vyšlo krásně. Je tady teda dost železa, ale to je mě jedno. Teď. Já potřebuji nutně strašně moc slávy. A strašně moc. Já bych to měl ideálně dát ten přeměňovátor z koblu. A to ještě není, že kliknu kolečko, mě to automaticky do ruky dá. A item, no 1.70, teď jsem, dneska jsem se díval na záznam streamu s 1.89 ještě, tyjo, to bylo. Si pamatuju 1.89, no. Hodně dávno už, no. Jinak Kuba je někde pryč, takže proto tady není. Proto tady ten stream je takový klidnější celý, jo. Takže, tak. Jo, psáme nahoru. Hodíme, když tak chvilinku pauzičku, asi skočím pro pití. A ono to tak krásně vyjde. A možná ještě předtím, než si odejdu, uděláme ten automatický koblu udělátor. Jak tady je void update, jo? Vím, že jestli ten void. Hele, koukal tam pěkně. Zajímavý. A tak ukaž. Tak ukaž, kolik ty to mám dát. To je lávy. A tak to bylo přesně obráceně.
Tak, už se to pulverizuje. Z Azbuk reaktoru mi to udělá yellowrighty. Nádhera, co? Tady si dáme třeba ty zbytky uhlí. OK, tak hodíme tu pauzičku rovnou a hned budu tady, já tady jenom otázku vám webkamku, dám tady text, hned jsem zpět. A doufám, že ta webkamka je tady, ať nemusím, webka, tady, a hned jsem zpět. Aha. Tak, hned jsem zpět. Venku začíná pršet. Tak. Takže tak. To tam bude docela dost lidní déštík. OK. A jdeme udělat tady ten Energetic Infuser, to je na dobíjení věcí, to je prostě. No, takový jako, no, asi 100 hodin, no, pro tady ten mod, ale jinak ostatní by tu mají v době. A je to Magma Crucible. OK, netherrack přepálíme. A to 4000 to najednou teď začalo vysílat, no protože byl propad, jo. A takže abys to vyrovnal. A Magma Crucible, tady. Invar, OK, potřebuju další invar a jinak dneska ten stream vidím asi na hodinku. Já to počuje Leads to Energetic Self Frame. OK, a to by neměl být žádný problém. Takže Leads to Frame máme. Machine Frame. Možná i nový kolečko. Máme myslím si tečka, doufám. OK, ty nový kolečko taky není, takže tohle to není ta. Kde je to kolečko? Thermal. Thermal Foundation. A missing glass. Takže jdeme pro píseček. Jak teď to vypadá, že to stojí už.
To bych musel postavit potom. No nevím, jestli mi to dalo nějakých teda extra moc oreček, suprový hlavně to nedalo žádný gold, co tak vypadá. To je problém prostě. Co to nevypadá? Kasral těžit to kverinu. To mě nedalo skoro nic jako. Nějak si zítra začíná usitivo na streamu Drive Week. Tak OK. Na to se těším docela. A co ten déšť venku? Jo, jenom trošku mrholý to vypadá, OK. No tak počkej. Jako jo. Tak postupně, ať to máme všecko. Krásně udělaný. Raz, dva. Ty invar gíry, no, ok, ten invar. To je podle mě tin a gold. A potřebuji vlastně jenom dva, že jo, protože dva a dva. Zase ruční pulvarizer. Je na scénu, jinak už jsem kadech krásně, já jsem se otevřel okno po pauze. Desenka krásně chladný vzduch zvenku. Jak tam prší. A když tak, vykuku, tak já se dívám přes větev právě na rynu tady od sousedů z takové malé výstupku. A podle toho já většinou poznám, jak moc prší podle toho, kolik tam začas té střechy vody. Jo, tak jak se dělá invar. Ne, tak to. Ale kůž. No tak ukáž, jak se dělá. Je ferrous a iron, jo? Máme tady nějaký ferrous. Nemáme, takže počkej. Nebo jediný, co tady mám, je luck. Tam se to nějak dává. Já jsem to dobí. Jak ty Ender IO kapacitory jsou taky super. Už jsem se zničil ten crank. 3 a 2 je 5. Tak. Super. Tak a tyhle dáme sem. A ještě si to rozkrenkujeme. A proč se tam mrholí venku? Bo ne, mrholí. Kape, ne. To bude jinak. Jo, tak teď jsme zrovna dostali pěkně debilně toho ferousu. Jenom jeden, OK. Jinak ten, jo, jel right, bude hodně, jel rightu. Ten invar je hrozný. No, myslím, stačí 6 otočení. Jo. Tak teď jsem to dostal právě. Hej, tak já už jsem úplně mimo, ale... Jo, iron. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. No dobrý, tak je to trošku víc asi, ale
jedno. OK. Tak znova, co na to bylo potřeba? Iron. Dva iron. Jo, počkej, dva irony a... Dva irony a... A pecka. Oh, šest ferousů, pecka taky. Tak počkej, nejprve mě přepečal ten ferous. Třeba ten... Invar. Ať to máme. Nějak teda smelterka je docela rychlá. Jinak ona furt dobí tady tohle z toho. Ono to má kapacitu, kolik to má kapacitu? 400 000 RFek, to je dost. 400 000 RFek. Počkej, tam bych měl mít ještě jednu, ale... bych měl 6 přece, no jasně. A to nahážu i tady ty big. Budeme mít plno. Tak to se vyšplhá někam hodně vysoko, no, 256. Tak jo, a potřebujeme si vycraftit nutně nějaký drover. A potřebujeme tam plesknout, protože, hele, to jsou nějaký černý krávy, ovce. On to měl taky hodně velký, tady to právě, no. To je jeho sérii. Tak já se možná stavím za Kubou. Ostrýmku, protože máme před sebou ještě zhruba hodinku. A on myslím do té hodinky nepřijde. Takže. Aha, no určitě budu craftit v inventáři, že jo. No, jsem super hrdina. Super hrdina, no. Čo by na dobrý nic. Tak. Potřebuju... Flax ductu. Jednu. Jak tady tohle to by nemělo fungovat, jo, to je jenom prostě bug. Jo. A... No to chybí korečko. Korečko ještě. Korečku už máme, tím pádem teď to bychom to měli moct mít. Vycraftit. Jo. A myslím, že semka taky někam. Zezadu asi možná. Když to naládujeme cobblestonem. Ona začne tvořit láva. A ty jo, možná, že taky ne. Tak to bylo jinak. To byl jiný stroj. Fluid transposer, jako budeme to potřebovat. Igneous extruder. Aqueous akumulátor. Craft items. To budeme potřebovat určitě na craftění itemů, protože compressed cobblestone, že jo? Teď tam bude dělat cobble, teď se bude craftit a tak dál a tak dál.
to pěstuje kytky, myslím v sobě nějak. Autonomous Activator, to je taky super. Nicméně tohle to budeme potřebovat teda asi v pozdější fázi hry. No, v pozdější fázi jako docela brzo, abychom mohli dělat Tesserakty. Pro přenos itemů a podobně. Například tady k nám do systému. A přenos energie tam ke query, protože to uděláme velkou elektrárnu pomocí dřeva a podobně. A... Grover. Čtyřko je obrovskou. OK. Tady ty čtyři nás zachránějí trošku. Něco řeknu na telefon, co to může být? To bude asi, že nemám baterku zase. Jakože mám vybitou. Baterku. Tak. A já předpokládám, že to kvůli vybité baterce. Ona už ten telefon má takovou tu baterku jako trošku na nic. No ty zůstane otevřené, ty se zamčí. Ty se zamči. Ecka. To budeme potom potřebovat rozšířit ještě. Tak co to bylo, baterka? Ne, správce telefonu, baterka je na 40%, to je super. Tak. Co teď? V názvu máme napsané autocrafting, to máme, můžeme rozšířit, autocrafting, výpekárnu, taky sklad jsme taky rozšířili. A máme tady shiny metal. Shiny metal je 90% šance na sekundární output. Dělá se z toho právě Enderium Blend. Pomocí Resonant Enderia. A jde se to udělat i shiny ingot. Které je na shiny gear, na armor. OK, na nějaký věci, jo, na platinový upgrade, je to prostě platina, tady tohle jo, shiny. Samozřejmě to zase zmacerovat. Enderium. Base. Něco v Sagmilu, i, OK. Napojí, prosím, jak se to... Jak se to krásně už rozrůstá, tady ta naše... Perika Twitchová. Tak, až refreshnem to, super pecka. Já už tady nepotřebuji moc, mám jich jenom 12, to je jedno. OK. Autocrafting, co budeme potřebovat? Jako... Hodil bys tam možná crafting chestek. No teď je storage droveru, na což potřebujeme stejně ten crafting chestek a... OK. Logistical. Logistics. Potřeba to MK, ok, můžeme snížit nároky na chassis
dvojkovou. A časy s trojkovou. Okej. Okay. A dvě časy s trojkový, mkvačkový, okej, okay, pohoda. A čtyřka je tam lepší do budoucna, ale... Okej, okay, trojky taky stačijou. Do toho potřebujeme extraktor a crafting. To je quick sort. Extraktor. Možná, když ty kolečka by byly lepší. Ještě tady ten blank. Možná ty kolečka, no, by byly trošku lepší. Lepší věc. Jo. Dělat vlastně ještě pomocí tohoto a z těchto tady kolečko, jo, jedno. Ale počkej, teď potřebujeme ještě ten crafting, že, modul MK3, jo, tady jde vlastně o to, kolik věcí se tam dojde. Vejde, tady se vejde určitě počet věcí, tady se vejde další počet věcí, tady se vejde ještě jiný počet věcí. Active supplier. A tady tohle to bude furt ze systému tahat věci někam. To znamená, do cobblestone nám bude jezdit cobblestone, do systému nám bude jezdit cobblestone. A tady z toho to můžeme tahat někam třeba na výrobu lávy do Crucible a... Iron gear. A jo, jenom musí tak... Tak málo, jo. Jo, musím se zase podívat na Nargonovu sérii S02 z právě tady podobného modpacku, to bude pecka z Narkboxu. To bude pecka. Ale to až někdy v budoucnosti, to je jedno. Zlatý kolečka asi, no, jako s jedním zlatem moc asi dělat nemůžeme. Jo, počkej. Vůbec sem. Nejprve musíme udělat, že jo. Přece. Tounový kolečka. Ze stounových koleček musíme udělat, že jo. Iron kolečka, že jo, přece. A ne z jednoho, ale ze čtyř. Už tady jsou čtyř.
potřebuju 4 tyto. 4 tyhle. Tohle. A. Tohle a. Vždycky ty takovýto věci. Takže tady udělám nejprve obl kolečka, takže tady se budou dělat. Takže tady se budou udělat. OK, kobl kolečka. Tak 19 hodin. Tady se budou dělat kobl kolečka. Tady se budou dělat iron kolečka. Ještě je zlatý a diamantový, to znamená ještě další dvě. Dvě tady ty nohy by tam byly potřeba udělat. Nemůže, na to mě chybí materiál plus ty diakolečka, jako asi moc využívat nebudu. Vzhledem k tomu, kolik máme diamantů. Ale můžeme vyzkoušet něco vycraftit. A to třeba ty ironový kolečka, protože máme jedno. Tady si requestneme 4. Tak se mi do itemy. Tady se to vyrábí a teď jak se to vyrobí. Tak to automaticky jde. Jo, tady to si taky mimochodem pomalu, jak to bylo ještě jinak. Jak to byly takový modrý čtverce a... A tak, ale pohoda. Jak tady ty autocraftery by pak šly nahradit i s těma elektrickýma, to by se viděl podle potřeby. No a ještě jedno kolečko musí dojet do systému. To je nějak ten popfilter už je pěkně zaprášený za tu chvilku, co tady je. Pofouknu. Ano, už je tady i poslední kolečko pecka. Ano. Prach. Tak jo. A možná si uděláme prostor teda ještě na farmu romovkovou. Romovou, že jo. Nemyslím kde, protože tady ten terén taky. Pěkně na nic. Možná termál, ne termál, ale... 3x3 věci by se mohly udělat, co? Tak mi vypadl ten název, Stinkers Construct. To by nebyl vůbec špatný nápad. Jinak ještě ohledně těch YouTube kanálů a grafiky. Nový overlaye budou až 1.17 Minecraftem, takže na to se ještě počkáte. Nicméně bude nový AFK screen a bude nový náhledáky YouTube streamu, takže na to se máte co těšit a jsou trošku poupravený i obyčejný náhledáky YouTube videí. Takže máte se na co těšit. Ještě tři takové změnky budou. Jedna bude do konce tohoto týdne, to znamená AFK screen a YouTube náhledáky. A tam to bude ta 1.17, ty overlay. Tohle to bude hodně malý teda na to.
na tu farmičku asi. No a i když, tady bude autokraftírna, tady někde uděláme velkou elektrárnu se survivalist enginama. A velkou kapacitátorovou bankou s Ender IO. Nic místa tím líp. Ach, tady ta voda mi tady štve, no. To je prostě nevýhoda asi toho generování pomocí biomasou plenty, no. Tady sejmeme trošku. Tak. Ale hlína už je tady blízko. A ještě tady mi zůstala nějaká hlína. A tady pulverizujeme drýzy, no. A dochází mi energie. Nemám tady plno. Věci, takže tak jsem zvědavý, co mi tam vystřelí nejvíc. No, je to kopr. No a tím pádem já jsem chtěl ještě něco určitě. Ty Tinkers nástroje asi. Tady tohle to jasně to bude. To je v plánu. To se ještě uvidí. Na to se úplně to nechce. Ale okej, okay, tady máme materiál z NTU. Blank pattern, stencil table. Okay. No. Takže. Já teď se načekáme, protože se nám začnou vyrábět tyčky, že jo? To bude taky super. Nevím, kolik to mám udělat. No, tak co?
12. A 12 to se ještě pamatuju. Oh. Tak, ty jsem dostal. Materiál jsem tu. Takže se to bude plný. Taky pamatuju, ale. To jsou dvě věci, které si 100% pamatuju. Možná stavba domečku by taky nebyl špatný nápad. 6. A ještě tool station. Když jsme u toho, ale uděláme i pattern chest. Part builder. Tak to budete u toho, to myslím. Ne. Tak teď musím vymyslet, kam to dáme. Ano, tady. Tak. Tři věci máme. Tool forge, to by bylo lepší, jo. Máme tolik ironu. No, ani náhodou. Ok, takže asi 3x3 hammer zatím neuděláme. Nevadí. Ještě. Musím přes týden v offscreenu něco natěžit pomocí Queryny. Uvidím, jak se mi to povede. Co se mi to vůbec povede. Je tohle to je zamčený nebo... Není. Uvidím, jak se mi to povede, nepovede. A takže to je tady ta jedna věc. Potom automatická farma na dřevo, tím pádem i automatická generátorovna. A OK. Aha, takže já se tady s váma dneska už rozloučím. Já už se mi ukládá svět, takže teď to bude trošku lagovat, tak chvilinku počkáme, ano. Tak já to tady zavřu. A líbí se jednomu, jo. Oh, teď jsem se otevřel. Já se tam musím registrovat, nebo sync in. Digitální digit kód, já nevím, jaký je můj digit kód, ježmarja, jsem nějaký... všechno věděl, že jo. Takže, tady s vámi pro dnešek loučím. Udělali jsme to všechno, co jsme potřebovali a příští sobotu a neděli jsme tady opět live. A zítra na mém YouTube kanále Games Hraje budeme opět streamovat ze Suvacraftu. V pondělí, to znamená zítra, doplňujeme stánek. Ve středu ničíme velikonoční event a jarní event. A pátek opět zatravňujeme. Tak jo, doufám, že se vám stream líbil
A čau čau čau, zítra na YouTube nebo v sobotu opět na Twitchi s Feedbeastka. Čau.